Tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval dnešního cenu společnosti Tipsport rovinu prvé kategorie na druhé kategorie na 1850 metrů. Červený praporek startérky Soni Froňkové nahoře. Připraven i zelený praporek jako pokyn k zavádění koní do startovacích boxů. Ten bude dán za malou chvíli. Osmička startujících tedy na kroužku. Že jsem připravený. A to blbě mě slyšíte? Ke startovacím boxům jako první přistupuje kůň se startovním číslem 1, Mou My Dream, Sagar, a téměř současně s touto trojicí vstupuje do boxu i Seed Knight, zatím tedy Mou My Dream není v boxech. Dále přichází první ze svěřenců trenérky Martiny Havelkové, Proslarium. Proslarium v boxech. Rabbit Buratino by měl být dalším koněm, který půjde do boxu. A přichází rovněž ke startovacím boxům svěřenec trenéra Pirucha Fly Amico. Ale ještě jeden kroužek, mezi tím Rabbit Buratino ve startovacích boxech. Čekáme na trojici Fly Amico, Fox Premier a Jacint. Dvojice Fox Premiera Jacint současně vstupují do boxu. Všichni účastníci v boxech. Cena společnosti Tipsport byla odstartována. Mou My Dream nejrychleji na nohách a ujímá se tempa dosti krátce po startu. Za tímto koněm Rabbit Buratino a na třetí pozici Proselarum. Následuje potom Seed Knight a Fly Amico. Pole uzavírá Premiér a Jacint. Koně máme v tuto chvíli za lesíkem Mou My Dream s žokem Martinem Laubem na první pozici. Na druhém místě Rabbit Buratino s Milanem Zatloukalem. Vedoucího koně vede Martin Laube. A na třetí pozici cválá Proselarum s žokem Davidem Liškou. Z vnějšku si lepší pozici Jacint. Ve středu pole tam jsou Seed Knight, Sagar a Fly Amico. Koně tedy v tuto chvíli za lesíkem Mou My Dream stále na vedoucí pozici. Mou My Dream, Rabbit Buratino a Proselarum vedoucí trojice. Následuje potom Seed Knight, z vnějšku Fly Amico na poslední pozici Jacint a před ní ještě Sagar. Oni na konci protilehlé rovinky, Mou My Dream stále na první pozici, Proselarum a Rabbit Buratino na druhém, třetím místě. Z vnějšku si lepší pozici Fox Premier, posouvá se zhruba na páté místo, tedy do středu pole. Nebo blíže ke středu pole následuje Seed Knight, Fly Amico v tuto chvíli se propadá na předposlední pozici a na posledním místě v této fázi dostiu v oblouku před celou rovinou cválá Sagar. Mou My Dream stále na prvním místě, ale s minimálním náskokem necelé jedné délky před druhým koněm, kterým je Rabbit Buratino. Mou My Dream a Rabbit Buratino zavede pole koní do prostoru cílové rovinky, posledních zhruba 400 metrů dostiu. Čele dostihuje Mou My Dream od startu, Fly Amico při bariéře má pěkný progres, zvnějšku se snaží Proselarum dotáhnout na vedoucího koně a ještě má pěkný progres Seed Knight a Rabbit Buratino se rovněž nevzdává, Fly Amico a Proselarum, Mou My Dream, to je vedoucí trojice a Proselarum tomto rozdílu vyhraje. Na druhém místě bude Mou My Dream, Seed Knight, třetí, dále Fly Amico, Rabbit Buratino a Sagar, Jacint a Fox Premier.
Takže dámy a pánové, máme neoficiální pořadí. Vítěz úvodního